Na výměnu kotlů na pevná paliva první a druhé emisní třídy mají jejich majitelé už méně než rok. Od 1. září 2022 totiž bude platit zákaz vytápění kotly, které nesplňují minimálně třetí emisní třídu. Občané však mohou využít na výměnu dotaci, kterou i letos vypsal Zlínský kraj. Před žádostí si mohou rezervovat finanční prostředky na samotnou žádost, která se bude spolu s přílohami podávat v následujícím roce. Nově se ale tyto žádosti a dotace budou týkat pouze nízkopříjmových skupin, kde občané mohou získat až 95 způsobilých nákladů do výše 130 tisíc korun na kotle, na biomasu a na tepelná čerpadla, a nebo maximálně 100 tisíc korun na kondenzační plynové kotle. Pokud nespadáte do kategorie žadatelů s nižšími příjmy, můžete se obrátit na projekt Státního fondu životního prostředí Zelená úsporám. Nové kotle totiž zásadně ovlivňují stav ovzduší. Zlín patří do lokalit, které, kde je znečištění ovzduší způsobováno především lokálními topeništi, jak ve Zlíně, tak v obcích na území magistrátu města Zlína jako obce s rozšířenou působností. Máme problémy s domácnostmi, které nevždy topí správnými kotly a nevždy používají správná paliva, takže to znečištění je potřeba do roku 2025 výrazně zlepšit. Každý, kdo nestihne výměnu zrealizovat do 1. září 2022, ale alespoň do tohoto termínu zažádá o dotaci, nebude v případě kontroly finančně sankcionován. Pokud někdo výměnu nestihne, čeká jej dle Ministerstva životního prostředí pokuta v desítkách tisíc korun. S vyplněním předžádostí vám rádi pomohou i na magistrátu města Zdýna v budově na Zarámí.